krásná mladá žena, kterou už ve 20 letech postihla mrtvice. O tom si všem budeme povídat. Buďte s námi. Eliška Nováková. Ahoj, Eliško. Já jsem rád, že tě tady můžu přivítat na tomhletom sedadle, křesle. A když jsem si o tebe přečetl tvůj příběh, povídali jsme si o tom ve 20 letech mrtvice, to přece není úplně běžná věc. Není. Nebo to se běžně, takhle, ano, to se běžně nestává. Přesně tak. No. Ale u mě ještě před půl roku před tomu mrtvicí jsem měla zdravotní problémy. Vysoké horečky, růža v noze, ale dvakrát jsem byla v nemocnici a dvakrát na nic nepřišli. A tak nějak jsem si začala myslet, že jako jsem trošku sumilant. to snad ne. Bohužel. To si říkali doktoři o tobě? Nebo? Jo, to taky. Jo. A pořád nemohla na nic přijít. No a potom přišlo ráno a já jsem dostala mrtvici, jenže já jsem jako nevěděla, co to mrtvice je, a hlavně nevědělo to ani mý okolí, a než jsem se jakoby dostala, já jsem chtěla jakoby zaspat, protože jsem si myslela, že jenom nějaká nevolnost nebo prostě to. A tak jsem o to chtěla zaspat, holky zavolala záchranku, no a jela jsem na sál. Ale tam mě teda pomohli, akorát bylo to 9 hodin od mrtvice, což je hrozně moc pozdě, takže jsem zůstala handicapovaná. A doktoři řekli, že jakoby jsem zapomněla úplně všechno a budu jenom ležet očima a koukat. Já jenom musím říct, že abyste to věděli, a to asi vidíte, kouká, protože v tomto směru měli určitě pravdu. Ano, to měli. Ale dál už nic neřekli, já to jsem jako jsem vybudovala tak nějak společně s ostatníma. Takže to je samozřejmě práce všech. Přesně tak. Ty musíš štít a ostatní ti tomu pomáhají. Přesně tak. A jenže kdyby na to nepřišli, tak bych dostala druhou mrtvici a to by jsme asi tady neseděli. Nepovídali jsme si spolu. To by si třeba koukala očima, ale asi. No, to už bych asi nepřežila. Už já, když se poslouchám, tak já si myslím, že ty máš takovou chuť do života, že by tě žádná mrtvice asi už nedostala. Nicméně, ty jsi se teda musela všechno naučit znova, protože úplně. Ta mrtvice v podstatě je taková. Jo, mrtvice, pokud jako zavoláte včas záchranku, tak jsou případy, kde váznete jako bez postižení. Ale já jsem to měla až prostě hrozně dlouho, takže všechny centra se mě prostě smazaly, vypojily. A byla jsem takový, jak po druhý narozeně dítě. Takže tak. Já jsem si, povídali jsme si chviličku a ty si říkala, že to bylo zajímavé v tom, že to postihlo i centrum, který bys nečekala. Jo, a centrum emocí. Nebo myslíš, to mě zaujalo v tom rozhovoru. Aha. To je hodně zajímavé, protože to je něco, co bych nečekal teda. Mně to spíš přijde jako zajímavý, že v té lepší stránce, protože já třeba jsem se hodně, jako dlouhý roky jsem se nebála, třeba chodila jsem ve 3 ráno po lese a jako říkala jsem si, co ty holky, jako co, čeho se bojí. Myslíš ty roky po? Jo, jasně. A předtím jsi to měla, že se bála? Jo, jasně. A teď se bojím taky. Protože na mě působí prostě filmy, já nevím, třeba trailery a takhle, prostě reklamy, co se děje jako za hranicema, jakože je to fakt
takže to působí, no. A tak částečně už jsem se vrátila zase zpět do těch... Do toho normálu. Přesně. Ne, ty jsi samozřejmě, ty jsi se učila spoustu věcí a od začátku a chodit a rukou, že, protože tu ruku, jednu ruku máš pořád jako horší, ale... ty jsi vystudovala vysokou školu? Ty jsi měla gympl a vystudovala jsi vysokou školu, takže jsi se učila sakramensky dobře teda. Toho miminka, jak jsi říkala, tak ti to šlo dobře. Jo, já jsem se teda hlásila na školu dvakrát, jakože první rok mě nevzali, protože ještě jsem nebyla dosti jako vyspělá, no, ale po druhý už mě vzali. Takže to miminko ještě nebylo vyspělé. Ale zároveň třeba to, ti řeknu, že leželi na stole jakoby diktáty pro první třídu a vedle toho finanční trhy pro vysokoškoláky a vždycky jsem to jako střídala, tak to bylo moc hezké. Nebo stále se učím jako mluvit, takže a psát. Vím, že to samozřejmě se pojí i s další historkou, když jsme si povídali, jak to tak v České republice běží a je. Takže ty si vlastně chtěla si i přivydělat nějaký peníze, přesně, takže tak. Si chtěla brigádu, říkám to dobře. Říkáš to dobře. A v podstatě já jsem se hlásila na nějaký úplně běžný práce. A vyvrcholením bylo, když mě nechtěli vzít ani na rozdávání letáku, jakoby, protože prý ta ruka je pomalá, nebo jakože budu pomalejší. Že, to, že do těch schránek to nejde dost rychle, tam nepadá. Vůbec, no, jako nechápu. No a tak to se mě hodně jako, spíš nasralo, než jako zranilo. Ano. Tak nějak jsme to přemýšleli, protože my jsme vlastně ještě při škole založili rodinnou firmu ze Stodoly, která lisuje oleje za studena. Takže ty jsi vlastně začala si pracovat tam. Takže tak, jo. Takže jo, tak. Jo. Jak se tak stane, že jste zrovna vymysleli, že budete lisovat oleje za studena? Ty jsi odkud? Z Vysočiny, kousek od Velkého Mezeříčí. A tam lisujete? Jo. Ve Stodole? No jo, ale postavili jsme do Stodoly. Ty samozřejmě se angažuješ ve firmě. Prosím tě, jakou pozici má dneska Eliška Nováková ve vaší firmě? Já začínala jsem to nějak brigádničit, ale teďka to řídím už jakoby. Ale je to malá firma, takže jako od výroby prostě po sociální sítě, občasně obchod, jakože... Tady se ukazuje, že to vzdělání je strašně důležitý, protože ty máš ekonomické vzdělání. Přesně tak. A takže i... Takže není důvod, proč bys takovouhle funkci nemohla dělat. Že? Přesně tak. A když jsi vyšla vlastně i tou firmou si prošla, dělala si vlastně všechno. Úplně. No, na začátku. Kor. Ty se samozřejmě angažuješ i v jiných věcech. A když jsem si o tobě četl, tak jsem si říkal, sakra, jak ta ženská to může zvládnout? Co všechno dělá? Před třema letama jsem začala psát blog Holka s handicapem, tak mě oslovila jakoby paní z rádia, potom se přivalila další jako Česká televize a do nějaký novináři, až jsem to dotáhla. Pro mě je to prostě čest. Byla jsem nedávno v DVTV, DVTV, no, takže takže to dělám, ale proč teď vlastně jsem zapomněla říct. Já právě dělám osvětu o mrtvici a spolupracuju s Hobitem nebo Časem mozek, který právě jakoby se zaměřuje na na tu osvětu. Zaměřuje se především jako třeba Hobit z Brna na to mladí lidi, aby o tom věděli, co to je, jak se zachovat
a jenom takový jako základní, ale může to v podstatě zachránit život. Je to tak? Tak se vlastně na začátek toho dnešního povídání a to je to, že kdyby tenkrát jste věděli, tak to mohlo dopadnout úplně jinak. Přesně tak. A o tom vlastně povídáš a dáváš tady tu zprávu dál lidem. Přesně tak. Ty jsi sem začátku říkala, že ty holky potom zavolali záchranku, takže to bylo doma, nebo... Ne, na studentském bytě. Ale než to jsem se dostala jako k holkám a než jako zavolali záchranku a potom, nevím, na, jako asi jsem byla v té nemocnici delší dobu, tak prostě jsem jela až pozdě na sál. Liško, co říct na závěr? Že ti přeju strašně moc štěstí, aby si byla taková, jaká seš, usměvavá, úžasná, skvělá a děkuji ti moc za tvoji otevřenou zpověď. No a samozřejmě mnohem víc se o Elišce dozvíme, až budeme natáčet náš pořad Lvice, protože Eliška je jednou ze Lvic. Natáčet budeme v květnu a vysílání bude na našich sociálních sítích v červenci, tak se těžce, co na ní ještě dokážeme odhalit. Mějte se krásně a přeju i vám všechno dobré.